Kal-Il se narodil na umírající planetě Krypton, která díky machinacím jeho šíleného otce, Jor-Ila, upoutala pozornost ničitele, Antimonitora. Když došlo k výbuchu ve výzkumné laboratoři, dokázal jako jediný zajistit záchranný modul pro svého jediného syna, kterého považoval za svou nejlepší šanci na pomstu. Kal-Il, který letěl na Zemi, byl zahlcen ideologií a moralizováním uvnitř své rakety, varujícího, aby byl nejsilnější možnou bytostí a vyhýbal se jakékoliv slabosti v sobě i ostatních. Jeho raketa nouzově přistála ve Smallville v Kansasu přímo před domem dysfunkčního páru Johnnyho a Marty Kentových. Kal-Il získal moc z kousků své domovské planety, které s ním přistály, a donutil pár stát se jeho rodiči. Zůstal s nimi až do svých 7 let, když je eliminoval a spálil jejich farmu do základů. Během následujících let se Kal-Il přejmenoval na Ultramana a začal pracovat na svém cílu o převzetí země odrovnáním hlavy Spojených států a vytvoření Crime Syndicate. Během této doby měl Ultraman dysfunkční vztah se svou kolegyní Superwoman. Aniž by to tušil, Superwoman měla tajný poměr s Owlmanem. Na neštěstí pro Ultramana a Crime Syndicate, jejich nadvláda nad planetou byla ukončena příchodem bytosti, která zničila Krypton a která se také snažila zničit Zemi. Když se jejich svět pod nimi začal hroutit, tkanina mezi vesmíry byla oslabena akcemi jiné bytosti v jiném vesmíru, což umožnilo syndikátu uniknout v dimenzionální trhlině. Byli však uvězněni v interdimenzionálním limbu na 5 let, přičemž jim úspěšně prošli pouze Outsider a Atomika. Ve snaze osvobodit své pány, Outsider zmanipuloval hrdiny z nové dimenze, aby mu umožnili přístup k Pandořině skřínce. Osvobodili Ultramana a syndikát z jejich dočasného vězení a vypustili je na nové Zemi. Poté, co se zbavili Justice League a jejich spojenců, Crime Syndicate prohlásil tuto novou Zemi za svou a pozvali padouchy z celého světa, aby se podíleli na jejich vládě. Ultraman si všiml vycházejícího slunce, jehož světlo je jeho slabinou, a přesunul měsíc, aby vytvořil věčné zatmění. Na své cestě do Kandaku zastavit povstání se ještě předtím Ultraman zastavil v Daily Planet, kde objevil alternativní verzi své ženy Lois Lane. Poté, co se přiznal, že chtěl Superwoman opustit již dávno, ale ponechal si ji jako vhodnou nádobu pro porod jeho dítěte, připravoval se vnutit se Lois, než ho napadl Black Adam. Přestože spolu soupeřili, Ultraman porazil Adama a zlomil mu čelist. Když se Ultraman konečně dostal do Kandaku, násilím vzal metalovo-kryptonitové srdce a zlikvidoval ho, aby se posílil. Ultraman následně debatoval se Superwoman, která prozradila, že je těhotná a že také přemýšlela nad Owlmanovým plánem zradit ho. Ačkoliv ho jeho žena povzbuzovala, aby byl silný pro jejich nenarozené dítě, Ultraman jí ujistil, že potřebuje být silný pouze pro sebe. Když byl Power Ring zabit Sinistrem, jeho prsten vyslal vibrace do multiverza, které přitáhly pozornost toho, kdo zničil svět syndikátu, a přiměl Ultramana a jeho tým, aby se připravili na příchod této hrozby. Když byli zaneprázdněni, Injustice League, vedená Lexem Luthorem, využila příležitosti k útoku na ně a nechtěně osvobodila vězně syndikátu z jejich země Alexandra Luthora, který měl v úmyslu eliminovat Crime Syndicate. Když se přeživší členové syndikátu pokusili zastavit nyní volného Mazhasha, Superwoman se rozhodla prozradit svým kolegům, že celou dobu pracovala s Mazhashem, protože byl jejím milencem a skutečným otcem jejich nenarozeného dítěte. Ultraman, rozzuřený, bojoval s Mazhashem a litoval toho, že ho nezabil, když měl příležitost a než se unavil z nedostatku kryptonitu. Když byl Mazhash a zbytek syndikátu poraženi Injustice League, Ultraman se vrátil a zaútočil na Lexe Luthora. Téměř ho zabil, ale byl oslaben, když Sinestro a Black Adam posunuli měsíc zpět a vystavili Ultramana slunečnímu záření. Lex, nyní v převaze, porazil a ponížil Ultramana, který Lexe prosil, aby ho zabil. Lex odmítl a donutil Ultramana žít s tím, že je nejslabším mužem na planetě. Ultraman byl poté uvězněn Justice League, poté co se vrátili zpět. Ultraman byl později osvobozen ze svého uvěznění společnými silami Cyborga a Power Ring, kteří byli pod vlivem Grida a Voltuma. Ten jim pomohl v boji proti Mobiusovi.
Antimonitorovi, což byla stejná bytost, která zničila Ultramanův Krypton a vesmír. V předposledním boji Ultraman brutálně zaútočil na Mobiuse. Zasadil několik ran, ale byl odpařen koncentrovaným výbuchem antihmoty, což ho zabilo. Ultraman a zbytek Earth 3 byli vzkříšeni v multiverzu po eventu Doomsday Clock. Crime Syndicate, který byl svědkem symbolu zkázy na nebi na jejich zemi, se dozvěděl o Perpetui a zahájili masové vraždění, aby si získali její pozornost, přičemž sám Ultraman podporoval krveprolití. Jejich plán byl úspěšný, protože si získali publikum a ona jim nařídila, aby vedli svůj lid, který se proměnil v Apex Predators, jako součást její armády. Když Superboy náhodou havaroval na Earth 3, Crime Syndicate na něj okamžitě zaútočil, ale Ultraman ho bránil a jakmile ostatní superpadouši zmizeli z dohledu, Ultraman ho hodil do sopky, kde se chlapce následně zeptal, odkud pochází. Ultraman věděl, že Superboy je z jiného vesmíru a řekl chlapci, že je Clark Kent, stejně jako jeho otec. Během věznění Superboye v sopce mu Ultraman nosil jídlo a občas si z něj dělal legraci kvůli jeho oddanosti k jeho otci a dokonce ho napadl. Ale jak čas plynul, Ultraman přestal Superboyovi obližovat a místo toho ho donutil poslouchat příběhy o jeho životě. Řekl mu, že nemá žádné skutečné přátelé, kteří by mu projevili úctu, a pak se rozplakal a nechal Superboye samotného. Nakonec se Superboyovi podařilo uprchnout. Jon Stewart z Hlavní země, Superman z Earth 23 a Wonder Woman z Earth 6 udeřili na Earth 3, aby zničili ladičku, která byla napájena anti-crisis energií poté, co ovládla multiverzum. Zatímco Ultraman a Superwoman bojovali proti spojencům poraženého Jona Stewarta, Owlman se rozhodl zradit svůj tým, protože už byl naštvaný, že zlí Batmani z Dark Multiverza převzali Earth 0 a váhal, co Perpetua udělá, když multiverzum předělá. Pomocí zbraně vyrobené z kvardu zabil Ultramana i Superwoman. Batman z Hlavní země později použil svůj Black Lantern Ring ke vzkříšení Ultramana spolu s Johnem Quickem, aby se mohli bránit silám Darkest Nighta. Po událostech z Dark Knights Death Metal je znovu vytvořená Earth 3, která mění historii několika postav, včetně Ultramana. Když Kal-El ztroskotal na zemi, Kentové ho vychovali a využili jeho síly k pracím a naučili ho, že poslušnost je nejvyšší ctnost a že lidé, kteří nepřispívají společnosti, mají být haněni. Také ho zmanipulovali, aby na nich byl citově závislý a aby nikdy neopustil farmu Kentů. V roce 1963 Kentové ukázali Kalovi jeho kosmickou loď a odhalili mu, že je poslední svého druhu. Řekli mu, že oni jsou vše, co má. Doufali, že se díky tomu bude Kal bát, že se od nich nikdy neodtrhne, ale ve skutečnosti se obrátil proti nim, protože si uvědomil, že ho vždy jen využívali.